connecting. Jo, tak ten Warcraft zní úplně božský, to bude těžký dát něco, aby to překonalo ještě. Já nevím, jestli to jede nebo... Connecting, jo, connecting, connected to chat už jakoby je. Tak si myslím, že to pojede, no. Ale by to nemělo jet. Já se kouknu. Ne, ono by se to mělo spustit ve 40, jo. A, tak já se kouknu, to fakt jede, víš. On to asi chvilku bude trvat. Vypadá? Teď už to, už se koukám. Teď si něco našít a... Čo, už to jede. Jo? Už máme 6 lajků. Ale je to trochu žišatě teda. Žišatě? Vidíš, jako je to. Aha. Žišatě, žišatě. Fakt? Takhle jako já to vidím žišatě, no. Je to na celý. Tak se nechce obrát. Jo, teď je to dobře. Je to dobře, je to dobře. No. Ono to vypadalo, jak jsem to měl, takhle to vypadá dobře. Tak já to zkusím tady aspoň srovnat s tím takhle. Takhle to srovnáme, co? Teď to bude vidět, jak to rovnáš. Jo, teď to rovnáš? Jo, teď to takhle bych řekl definitivní obraz. Teda, to je zpoždění. To je dobrý zpoždění teda, já už ruku máme dávno pryč. To jo, a to je vždycky teda. A jede to, jo? Jo, jede to. Já to zkontroluji ještě třeba za 10 minut. A. Tak asi může mít. Já musím půjde. Mám doufat. Kdo ty to je? Asi tudy, možná.
15.
Tak to hráče, že si mluvím, mám přesně se někdo na pamatě nepřizvučí a i NHD nebude kolem se dostatek prostoru. Další i menší nástroje mají úplně ještě lepší účinnost. Například ke hráči začínali se asi taky výborné pohled. Teď už bych ráda pozvala Natalii, zpěvačku Karolínu Wagnerovou, která přezvedla
obvykle nastává čas na informační okénko, nejserióznější výkladní sesí. Především vás srdečně zveme na naše budoucí koncerty. Za prvé jsme moc rádi, že pro vás zase budeme hrát, a za druhé tím, že se zakoupíte vstupenky na naše koncerty, podpoříte muzikanty, takže se v létě budou moc věnovat na studování nových staveb a ne zkrátit obecného bažinu, na které by se mohli napást. Takže Thank you.
odborníků fotografie Jaroslavu Menčákovi, který tu mě někdo učí, a kameramanovi Janu Lučovskému, kteří už taky patří do rodiny BFO. Nejméně děkujeme našim kolegům Hudečkům ze Slovenska, kteří přijeli s námi rád a vytvořili tak českou hrazu slovenským BFO.
Maria.
Ale už je to, nebylo to 25, ale...
Thank you.
dva členové orchestru kráčí za nami dirigenta a jeden křižák druhému, toho už nešlo zachránit. Na zkoušce řekl, pozorně prosím, to konec na vás. Pozorně se na Bože vysvětlí, že podobné zlomocenosti nejsou, než hledá závist hráčů a utíkane se čtové nástroje. A je pravda, že jestli nějaký nástroj do návrhe strany muzuku Královský les, jsou to rozhodně pozorně. Budete vysvětlat tedy z toho obyčmeny, nejen jako nástroj orchestrální, ale také komorní, solové a samozřejmě jazzové. Proto žádnou jsou obyčmeny, také jejich schopnosti hrát, když sám dám prosím po ukázku, jak to zní. Thank you.
jednou z filmových pozornostností uplynulých týdnů byla nová úloha, kterou získal Grant Rader, kde se jí utušit v Hajsku ve vesnici vybudované na téhle kanoně, obyvatelé neprojevovali jinak výraznou snahu nosit roušky či jiné ochranné pomůcky. Místní zastupitelstvo tedy najalo kostýmové postavy Grant Radera a dvou stormtroopů, kteří následně projížděli vesnici na lodce a vyzývali obyvatelé k používání ochranných pomůcek. I to mělo úspěch, takže to je inspirující.
spoiler. Taký den v pohodě složí vás svůj první koncert v tomto sále všech sálů. Jak víte, další termín už je zabuvený, takže snad to dočíte všichni nějaké po druhé. Nicméně, při této mimořádné příležitosti se hodně říct o obecně podobně několik informací. Vzhledem k tomu, že se jedná o nejkrásnější secesní stavbu v Praze, kde stála tedy samozřejmě odjakživa. Původně stála rezidence českých králů, takzvaný králův dvůr, byla pro mě několika panovníků k vidění také krásná zahrada a změna lovinec. Králové odsud jezdy vyúřadovat na Pražský hrad a po cestě do práce v Evropě stály v Radištičce v Kolonách, což vyřešil až jistý Karel IV. Toho jména vybudování královské cesty. Poslední manažer, který přežíval, byl v 16. století Ladislav Jablonský. Ten bývá označován za nejslabšího českého krále, takže jediné, čím se zapsal do historie, bylo přestěhování královského dvora z Vyvara. Místní areál pak zažil nejrůznější proměny, až byl konečně v roce 1903 zbourán a na jeho místě je postaven tento obecní dům. I když postaven. Existuje úvaha, údajně pravdivá historka z doby velké rekonstrukce v letech 1994 až 1997. Po odkrytí základů této obrovské stavby se ukázalo, že ve stavební dokumentaci jsou sice zaneseny kamenné základy, ale jak už se tak v Čechách někdy stává, kamenné kvádry byly zaneseny do knih proplaceny, leč do základní budovy už jak se nedorazily, takže tento kolos stál 90 let na písečném podloží. Navzdory tomu, že v průběhu té doby došlo k několika historických událostem, jako například roce 1918 je vyhlášení samostatné Československé republiky a v listopadu 1989 prvního jednání tehdejší komunistické vlády s představiteli občanského fóra v čele s Václavem Havlem. Třetím zásadním historickým milníkem, který se bezesporu také dostane do učebnic dějepisu, je právě dnešní koncert našeho filmového orchestru.
Thank you.
Thank you.
Jo, tady
Jo, ono to